Stojí takhle manželka před zrcadlem, prohlíží se a tak nějak jako nahlas si stěžuje. Ach jo, pomerančová kůže, prsa mi visí, zadek mám jak melouny, mám křečový žíly, vlasy mi pořádně nedržej. No a tak se tak přes rameno podívá na svého manžela a jako chce od něj něco pozitivního, aby jí tak jako něco pozitivního řekl. No miláčku, zas tak strašný to není. Třeba zrak ti slouží úplně přesně.